Ale ono to vyplývá z určitý odolnosti národní, jako ta tuhost britská, ale oni Češi taky jsou svým způsobem tuhý, ale tady se dlouho dělalo, že to je jaksi nepatřičný, protože po tom komunismu jsme byli takový rozněžnělí, víš? Ano, čiže já jsem byl navyknutý s bratmi, takéto věci byly každodenné a já jsem to potom začal v tom Anglicku hledat, ale mezi tím se oni posunuli a je to velmi zvláštní svět, když o tom můžem hovorit. Protože je úplně jiný jako náš. Tam jsou v podstatě dvě strany, pro které se můžete rozhodnout. Ano, ano. Labristi a konzervativci. A keď vám náhodou nesedí ani jeden představitel, tak jste vyradený z hry. Ještě tam něco, ty liberáli ještě můžu nějakým způsobem hrát. A toto je tam, keby to bylo iba, já nevím, 10 rok, to tam je stále tak. Ano. Čiže nie je to tak, že niekedy máte u nás pocit bezmocnosti z politiky, ale ja mám niekedy pri tom Brexite pocit bezmocnosti aj v Británii. Takže, ale to všude na svete. Politika má vést často k bezmocnosti. A vedie, pretože tam to vlastne nemá riešenie a my sa teraz rozprávame aktuálne o Brexite, pretože sa to teraz rieši. A ja vám neuhádnem, hoci som to sledoval, neuhádnem vám, ako to dopadne. Vôbec si to už neviem. To víme, jak to dopadne. Bude. Áno? Áno? Bude. No ja to si myslím tiež, že no tomu nejde už zabrániť. Jde o to, jaký bude. Áno. Takže jestli budem na frontě taky kvůli tomu, nebo ne, ale Brexit bude a vy tam máte ty problémy s Irskem, no, to si musíte vyřešit. Som rád, že hovoríš, že ví. No, hned jsem tě tam hodil. Severní Irsko a Irsko, no tak to jsou speciality, to jsou všecko historie taky náboženský, že jo? Ano, ano, to jsou ale zhodou okolností, a teraz si všimni ten mostík, o kterém si hovoril, můj producent, který produkoval ten album, ano. Je Ír. Ír, aha. Ale pre něho to žádá. To dělal kvůli clu s ním, jo? Ne, on zhodoval, možno, že aj to je, protože ta jirská duša, tu už keď hovoríme o národoch, tak je blízka tej slovenskej, já se domnívám, že my si trošku rozumíme aj na této báze, že já mu rozumím jako Írovi, žijúcemu v Londýne, protože vím, aký je to pocit byť príslušníkom menšieho národa. Ano. Že Angličania niektoré veci nevnímajú. Ano. Oni považujú za automatické, predpokladám, že keby pristali na mesiaci a náhodou by tam niekto žil, tak by považovali za normálne, že bude hovoriť po anglicky. No nebo že ho to naučej. Alebo že ho to okamžite. Takhle, aby je mohl poslouchat. Tak, nechce to až takto hovoriť, ale je to trochu iná predstava, kdežto s tým Írom si aj preto to veľmi rozumiem. A najmä ma zaujalo jeho pohnuté detstvo, lebo on si naozaj prešiel tými vecami, ktoré my ťažko chápeme, čo to je, nejaké také boje a tak ďalej. A keď vybuchujú bomby a tak ďalej. Čiže pre mňa to, a teraz už to nebudem hovoriť žartom, to prepojenie Pete Brown, ktorý mi písal texty, Rob Cass a tak ďalej, že prečo sme mohli spolu točiť album, ja sa priznám, že tomu predchádzali takéto debaty. Ja som im neustále musel vysvetľovať a musím to robiť aj dnes, že aký bol život za železnou oponou. Ich to veľmi zaujímalo, aké to je, ale znovu poviem jednu takú vec, myslím si, že to nikdy nepochopia. To nejde pochopiť. Znovu poviem príklad so svojím strýkom, ktorému som vysvetloval, že prečo nemôžem prísť do Anglicka, ja neviem, v novembri, pretože nemám doložku. To už sa, ja neviem túto vec vysvetliť ani svojmu synovi. Čo je doložka. Ja to nevysvetľujú. Áno, na tieto veci sa zabúda. A ja neviem, či som to náhodou nehovoril, že aj v tejto relácii, keby... No jedno, my to ešte vystrihneme, či to tam bude podruhý. To by bolo pekné, keby ste to boli urobiť. My víme, že prídeš Birka, že sa bude hodne krátiť. Áno. A že to bude obýt. Ale to je tá vec, že som mu to vysvetľoval úplne vážne a keď som dokončil to vysvetlenie, prečo nemôžem prísť, doložka, Vladimír Ilič, Lenín, Aurora, všetko som vysvetlil súvislosti a tak ďalej, prečo nemôžem cestovať, tak on mi povedal, samozrejme, že ťa chápem, tak prídi v decembri. No. No a takto sa nedajú vysvetliť ľuďom, ktorí žili na tej druhej strane, sa niektoré naše reálne zážitky nedajú vysvetliť. A tak, ako si my idealizujeme to, čo sa odohrávalo tam, tak oni si ešte viac idealizujú to, čo sa odohrávalo. Ale Miro, ty si nepamatuješ, jak když sme byli mladí, jak nám pořád říkali, jaký to bolo za války? To, no, to je dosť možné. A ja som vždycky říkal, a proč o tom mluvíte, to je pravěk.
Co s tím mám já co dělat? Ano. Takže buď sticha. Už s tím neotravu. Žij dopředu. To žijem, to je pravda. Kdybyste věděli, my měli krajíc chleba, já vždycky říkám, mně to je jedno, teď válka není, tak mě s tím nepručte. Já si když tak prožiju svojí, bohužel. No takže, aby jsme nebyli tyhle prudíči. Některé věci se asi opakují, no. To je jasné. Ale poslyš, vlastně až dneska se mě zdá zajímavý ta tvoje britská jaksi sounáležitost. Ty tam prý jezdíš a koukáš prý po nějakém venkově, že bys uvažoval, to že... To je ale interná informace. Já vím, tak mě nezajímají jiný než interní. Ale mám proto ohromný pochopení, že britský venkov je něco úplně speciálního. Ano, to já je... jsem ho teda zahlíd jenom z auta. Ale úplně mě to jako... Oni mají takovou televiznou relaci, volá se Escape to the Country. Aha. Únik někam ano. Mimo město. A to je pre mě taký sen, který se nikdy neuskutoční. Ale... Proč myslíš? Prezerám si tam ten anglický výdek a no. Tak si tam seba představujem, ako tam někde som, ale vydržal by som to, priznám sa, asi 3 dny. Já jsem vyslovene mestský typ. Aha. Som sa narodil v Bratislave, na Gunduličovej ulici, to bolo v centre mesta a v podstate moje detstvo počkej, je spojené... Počkej, a tam bola porodnice. Nebola ďaleko, Šuleková ulica, ne, je to tak. A ja mám v podstate spomienku na detstvo ako na mesto, čiže mesto. Pre mňa to nie je nejak, že by som chcel odísť z mesta, dokonca sa domnievam, že... Keď to porovnávame s Londýnom, ja som minule videl, po Štepanskej ulici išli dvaja Angličania a ten jeden druhému hovoril o Prahe, aké nádherné malé mesto. No? Čiže ono je to všetko relatívne. Keď prijete z Londýna do Prahy, tak necítite nejakú nervozitu, že ste vo veľkom meste. A ja sa domnievam, že napríklad Praha je ideálne veľká. Nie príliš veľká. Ani malá, ani veľká. Áno, mňa to nestresuje nejak. Takže samozrejme ja sledujem a anglický výdek, pretože anglický výdek je veľmi špecifická vec. Málo kedy som niečo také videl v iných krajinách, ale je to len sen. Je to nie sen. Je to ničo. Ale ty máš ešte pořád príbuzný v Anglii? Áno, mám strýka. Ktorý fandí Arsenalu. Áno, to je v Anglii dôležité vědět, komu se fandí. Áno, to je veľmi dôležité. No a je to také, že v podstate on je pre mňa takým prepojením, keď sa teda rozprávame o Anglicku, pretože ja som často, a teda dlho vnímal Anglicko ako taký sen. Ja som sa tam nemohol dostať a tak ďalej. A teraz, keď za ním chodím, tak je to splnený sen. A je to niečo, čo on už je starší, naozaj on má 92 rokov. 92? Ešte donedávna stále šoféroval. To je neuveriteľná vec. A neviem, či poviem správnu vec, ale on vypije trikrát týždenne 4 piva, keď si niekam ide sadnúť. Čiže a dáva si fish and chips a nezbadal som na ňom nič, že by sa venoval zdravej strave. Je to úplne neuveriteľné. Čiže trochu ma to niekedy tak zneistuje. A ty vedeš jaksi zdravou životosprávu? Tak aj teraz v tomto saku sedím tak, akože asi mi ho Katka vyprala. Také nejaké... Jo. Ale hovorila mi, že si ho mám nechať zapnuté, takže sa to snažím dodržať. No, ale ono se zjednodušeně o vás říká, že k vám jde každý, s kým už si ostatní doktoři nevědí rady. No, svým způsobem je to pravda. Jo, ale teď přitom ta imunologie, jako to je tak něco, co se často objevuje. Imunita, já furt vidím vždycky nějaká konzerva, ne to napsáno, posílí imunitu. Druhá konzerva, detoxikant, jo, nebo detoxikuje organismus. Si říkám, tak to, když si dám tyhle dvě plechovky, jak budu nesmrtelný. Ale to zdaleka ne. Na druhou stranu jsem někde zachytil, že přibývá pořád alergií a všeho možného. Tak jak to je, ta imunita se nám snižuje údajně, že jsme nějak méně odolní, nebo co? Takhle. Je to tak? V podstatě ta imunita má udržovat vlastně stálost, čili homeostázu všech povrchů, a to i na těch na té mikroskopické úrovni. Čili buňka jater má se dělit tak, aby přišla až k tomu pouzdru, a to pouzdro nemá prorůstat zase do těch jater. Čili ty orgány všechny, tak jak se vytvářejí, mají ty buňky na površích, se rozeznávají.
A hlavní vlastností toho organismu je poznat, co je vlastní a co je cizí. Čili jako se to označuje self a non-self, že říká vznešeně. A to je největší problém, protože vlastně ten otázka tolerance je klíčová otázka. Kdybychom ji chápali, tak chápeme otázku nádorů, chápeme otázku autoagresivity a všeho, či ona ta imunita vlastně nám může někdy i vadit. Jo. Konkrétně v případě té autoagresivity, alergie, ale třeba i těch nádorů. Možná, jestli na to přijde čas, tam vlastně dneska víme, že... Tak on hodně sežral Žbírka dneska, jo. Ale my ho prokrátíme, takže no, můžete říct, pane doktore, ne, co tak potřebuje. V podstatě ta imunita může být tomu organismu prospěšná, tomu jednotlivci, anebo taky nemusí být. Čili jestliže něco posiluje imunitu, tak to vůbec neznamená, že ten člověk bude zdravější. Aha. Tam by mělo být napsáno, že posiluje obrany schopnost. Jo. To je trošku něco jiného, ta protiinfekční obrany schopnost. Takhle vlastně lidi chápou tu imunitu. Ano. Ale posílit imunitu může znamenat posílit i alergii, posílit autoagresivitu, či napadání, kdy vlastní buňky... Pardon, co je to ta autoagresivita? No to je vlastně, že zblbnou ty bílé krvinky a spletou si bakterii s vlastní buňkou a zaútočej na vlastní buňku. Jenže ono to má svůj vývojový podklad, protože my sdílíme na vlastních lidských buňkách, máme znaky úplně totožní jako ty bakterie. Aha. A dokonce některé ty znaky se natolik ve vývoji osvědčily, že v podstatě se předávají, takže máme my i ta bakterie a naše bílá krvinka, která zaútočí na tu bakterii, v podstatě se nastartuje a začne útočit na naše vlastní tkáně. Tohle dělají borelie typicky, jersínie to dělají typicky. Spousta bakterií indukuje autoagresivní reakci. A když k vám přijde teda pacient, tak co vy děláte první, abyste zjistil, jestli je to u něj třeba ten problém, jestli souvisí s imunitou? Nebo vás vždycky zajímá, jestli to souvisí s imunitou? Ale no, jestli to, já se cítím jako hlavně jako internista. No, takže, já si myslím, že vlastně imunologie dneska, tím, že má systémový přístup člověku, tak vlastně se stává takovým pilířovým oborem klasického vnitřního lékařství. Dneska, aha, když se vlastně kardiologie, gastroenterologie a tyhle obory vlastně až příliš jako osamostatnili, ano, a myslím si, že opravdu až příliš od interny, tak taková ta charvátovská, pelnázovská interna, tomajerovská, tak vlastně základem se stávají tyhle obory systémový, čili to je imunologie, endokrinologie, metabolismus, no a dobře, to, co bere člověka celý. A když k vám přijde někdo, má nějaký potíže? Tak ho klasicky interně vyšetřím. Vyšetříte. Úplně normálně. Jako interně co je? To je takový to takhle? To je všechno. To je od anamnézy, rodinný, osobní, co jemu bylo, jak ty nemoci probíhaly, jak vypadaly. Tam často z jednoho slova člověk může usoudit na to, co vlastně... By to mohlo jak být, to, nebo kterým směrem. Vlastně proto je asi tak těžký internu dělat v cizím jazyce, protože člověk musí všechny. Bolest například může člověk vyjádřit 6-7 různými výrazy, že? A podle toho člověk ví asi, o co se vůbec jedná. No a tak... Čili k různým vlastně neurologickým chorobám. Že? To... Alergii přibývá třeba, že jo? Alergii jednoznačně přibývá. A čím to je, že přibývá? Autoagresivity taky. To je úplně totéž, jenom že autoimunita je reakce na... Autoagresivita je reakce na vlastní buňky, alergie je reakce na něco zvnějšku. No. A přibývá to... Protože ta přirozená imunita, to je ta imunita, kterou jsme vlastně podědili po těch svých bezobratlých předcích, ono, tak ta je základem té protiinfekční imunity a ta je vlastně u nás hodně oslabená v poslední době. A čím se to oslabilo? No, to je na Nobelovu cenu, kdybyste to jednoznačně věděl, ale těch faktorů asi spousta... Životní styl, spousta chemických látek, které jíme, ani už o tom víme. Aha. Protože vůbec moderní způsob života vlastně ve společnosti vede k zhoršení tedy buňkami té přirozené imunity, tý innate, se to anglicky říká. A zajímavé je, že na úrovni kruhoustých, což kruhoustý, to jsou takový ty ještě před obratlovcema, to jsou mihule. Já myslel, že jsou lidi někteří jako kruhoustý. To jsou mihule, takový jako ryby, ale nejsou to ryby, to by mě zoologové dali. A ty se infikovali virem, který naučil naše bílé krvinky vyrábět
když to řeknu zjednodušeně, protilátky. Aha. Takže vlastně to byla infekce retrovirem, čili to je stejný virus, jako kam patří i virus lidský imunodeficience, či HIV. Ten se umí zabudovat do jádra naší buňky a oni tam zůstali, protože skýtali jim výhodu. Najednou tyhle buňky byly schopny se bránit protilátkama a dokonce i buňkama. Zjednodušeně prostě naučili vyrábět protilátky. Takže to byla retrovirová infekce a díky tomu všichni obratlovci, včetně nás, teda jsou schopni, mají tuto takzvanou antigen specifickou imunitu, čili tu s pamětí, čili když jsme se s něčím setkali, pamatujeme si to a po druhý reagujeme mnohem intenzivněji, než jsme reagovali poprvé. A tohle umějí vlastně až obratlovci. A prosím vás, teď je hit, že jo, doby DNA. Hmm. Má to nějaký vliv v rámci třeba toho oboru imunologie? No samozřejmě. To, jo. No protože v to DNA, tam je zapsaná, to je jazyk, kód vlastně, ano. Kryptologicky řečeno, kde je zapsaná informace o všech bílkovinách, který bude naše tělo vyrábět. Jo. Takže v podstatě jakákoliv změna té DNA, dokonce i taková, že třeba se tam zabuduje ten retrovirus, který je napsaný v jiném jazyce, čili v jazyce RNA, čili ribonukleové kyseliny, a přepíše se to do jazyka DNA, to dělá takzvaná enzym reverzní transkriptáza. Aha. A ta je objevená dokonce v podstatě paralelně nezávisle u nás, tady v Praze. Spousta těch objevuje v Praze a ono to z jednoho jazyka přepíše do druhého jazyka. Do jazyka tě naší genetické. A kdybychom to uměli přečíst, aby jsme věděli trošku dopředu? My to umíme přečíst. Lidský genom je celý zapsaný. Máme asi okolo 22 tisíc genů, což je asi o 300 genů víc, než má šimpance. Malá nadstavbička vlastně. No, to v podstatě. Vlastně ty primáti mají stejně genů jako my, tam vlastně spíš se to bude lišit v těch takzvaných nekodujících DNA, ale důležitý je, že my to umíme přečíst, no. A nevíme, co to znamená. No. Takže my čteme X, Y, Z, Z, O, P, Q a nevíme, co to je. Co znamená. A jenom v určitých segmentech víme, že když to bude vypadat určité pozadí, takže to bude znamenat určitou formu třeba choroby nebo barvy očí, barvy vlasů. Prostě některou dědičnou vlastnost. Teďko, pane doktore, z téhle vědecké části, která byla hlavně pro nás dva, Miro vůbec nevěděl, o čem mluvíme. Takové vaše doporučení, když třeba někdo trpí kožní alergii. To je hodně atopický ekzém. Z čeho tak podle vás statisticky to bývá? Takhle, jsou to lidi, jak jsme už o tom povídali, kteří mají vlastně nějakým způsobem porušenou tu přirozenou imunitu. Ano. Já si pamatuju na první Vietnamce, kteří sem přicházeli a ti říkali například, že prakticky u nich se ani kožní alergie, ani bronchiální astma, či průduškový astma prakticky nevyskytoval ve Vietnamu. Ale jak už žili 5-6 let tady, tak najednou se začali objevovat. Kopřivky svědivý, začaly se objevovat bronchiální astma, ekzémy. A souvisí to pravděpodobně s tím, že v podstatě parazitární infekce, které tam jsou úplně běžní a které kdysi byly běžní v naší populaci, v podstatě chránily, protože stimulovaly tu přirozenou imunitu. Aha. Najednou teď dali jsme jim antiparazitární léky, ano. Odčervili bychom, kdybychom mluvili třeba jako u pejsku nebo u koček a v podstatě jsme připravili vlastně ta stimulace té přirozené imunity odpadla a tím pádem najednou oni kompenzačně reagují. Ta alergická reakce, třeba typicky je to astma, protože astma se může střídat s těmi kožními projevy, o kterých jste hovořil, tak to je vlastně stah hladkých svalů. A takhle se vypuzovaly ty červy vlastně z dýchacích cest, nebo to tež stah ve střevě znamenalo, že teda vlastně se to vypudilo z trávicího traktu. Čili ale já bych alergie je vlastně jako reakce na parazita, že jo? Ale já bych si doma tam není. Doma udělal trošku takový bordel, abych si zachoval tu přirozenou imunitu, ty bacily, trošku špínu. Proto dneska jednoznačně akceptovaná ta hygienická teorie, která říká, že děti, které do 3 let, asi ty 3 roky jsou důležitý, ty první 3 roky života, žijou
buď na venkově, nebo aspoň mají psa, nebo kočku, nebo něco takového. Takže mají podstatně méně vlastně onemocnění v dospělosti, a to nejen infekcí, ale právě těch alergických, autoimunitních nemocí. Že se dostanou do kontaktu a nebo u třeba koronové choroby, což je teda střevní onemocnění, vlastně imunologicky zprostředkovaný, tak se léčí dneska, je to výjimečný, ale zdá se, že ten postup funguje, tím, že se dají vlastně tomu pacientovi červy, který se tam na 4 dny nechají. Oni přeladějí vlastně ten imunitní systém spojený s trávicím traktem a po 4 dnech se ty červy zabijou nějakým antiparazitárním lékem. Čítá to se jako dá tomu člověku k požití? No. Jakože dostane červy? Třeba v nějaký kapsli, že jo, dostane ty. A 4 dny se nechají červy, aby tohle? Přesně tak, a pak se zlikvidují. A pak se tam nasype nějaký jed na ty červy teda? Přesně tak. A pokud on to přežije, tak je zdravý. Přežije. To právě se volejí takový, aby to přežil. A vy jste schopni sledovat, co tam ty červy dělají? Jakože vidíte, jo, ty tam vyvádějí. Jak... No tak teoreticky ano, ale dneska se studuje běžně třeba, když se dříve čekalo na histologii, tak dneska se čeká mnohem díl, protože dneska už se nedělá jenom, že se sledují třeba ty nádorové buňky nebo zánětlivý, a dneska se sleduje, jaká je infiltrace té tkáně bílými krvínkami a jak se teda to tělo chová vůči třeba tomu nádoru nebo vůči tomu zánětu. Proto jsme hovořili, vy jste říkal, imunita. Třeba dneska víme, a to je ten objev, to je vlastně ta Nobelova cena, kterou 1. října vlastně dostali ten Japonec a Američan za tu léčbu nádorů. Ta spočívá v té úvaze, že, a to víme už dlouhou dobu, že naše bílá krvinka by měla ničit nádorové buňky. Jenže on je to úplně opačně. Naše bílé krvinky v podstatě jsou tím nádorem likvidovaný, takže ne, že by bílá krvinka ničila nádor, ale nádor ničí bílé krvinky, ale podmínkou je určitý kontakt. A tyhle ty dva pánové našli tu molekulu toho kontaktu a udělali proti tomu protilátku a tím zablokovali ten kontakt. A tím pádem nádor nemůže ničit, nemůže se razit cestu tím organismem a nemůže vlastně likvidovat imunitní systém. A čemu to zablokovali? To se používá takzvaná monoklonální protilátka. Je to prostě určitá protilátka, která se píchne do žíly. Aha. A v podstatě ty efekty, třeba konkrétně u melanoblastomu, a u karcinomu ledvin, u karcinomu plic, ale dneska prakticky celý spektrum nádorů se začíná zkoumat. A největší výsledky jsou u těch melanoblastomů, těch zhoubných nádorů, v podstatě z pigmentových buněk, že jo? Aha. Takový ty znamínka, který se mají sledovat, že jo? Tak tam to má naprosto překvapující efekty. Jako dobrý. No. Čili vlastně zase to vyplývá z toho, že vlastně měla by bílá krvinka ničit nádor a tady naopak nádor ničí bílou krvinku, čili ničí náš imunitní systém. A to je třeba teda zablokovat, že jo, vlastně tak. No ale dobře, ale vy když máte tu vaši praxi řadu let, tak tam pozorujete asi ty trendy v rámci toho, čím lidi trpějí víc a míň. Tak jak byste to... No určitě mnohem víc alergií, mnohem víc, i když ty alergie já vysloveně nedělám, ale to souvisí to s tím imunitním systémem. Ale je taky mnohem víc těch autoimunitních onemocnění, to je doloženo studiemi, co je po druhé světové válce a dneska jednoznačně to přibývá. A co to je například? Ta autoagrese, takový, říká se, modelová autoagresivní choroba, je systémový lupus erythematodes. To je vlastně to nemoc. No to je docela zajímavý. Originál té nejklasičtější práce, kde je popsané to onemocnění, profesorem Morrisem Kapošim, tak leží tady v Praze v Klementínu, ten rukopis. No. A v podstatě tam vlastní imunitní systém páchá de facto genetickou sebevraždu, protože napadá právě tu DNA, tu dezoxyribonukleovou kyselinu. Aha. To je nejcharakterističtější znak, že se tam tvoří protilátky proti jádrům buněk, čili proti DNA, o který jste hovořil, a tím vlastně se ten organismus likviduje. Pan profesor Charvát kdysi už v 60. letech to právě nazval takhle genetickou sebevraždou, což vlastně skutečně to jsou protilátky proti tomu prazákladnímu, co vůbec v organismu
de facto máme, jo. No ale prosím vás, vy, k vám, když přijde pacient, tak vy ho vidíte jako tohle seskupení buněk a mikrobů a... Ne, já ho musím vidět především jako, jako člověka. No. A to je právě ten základ, že tyhle ty systémové přístupy, jako je imunologie, endokrinologie, tak vlastně vnímají vlastně toho člověka jako celek. A to si myslím, že by měl být základ vlastně klasického vnitřního lékařství. A to dneska vlastně klasický internisti jsou v podstatě dneska na vymření. Jak to? No, protože to nikdo nedělá, že jo. Dneska jsou každý je gastroenterolog, kardiolog, nefrolog, nebo je specializovaný na červený krvinky, na žlučník, na játra. Všechno je laboratoř taky. Ale v podstatě pak tam musí být někdo, samozřejmě laboratoř, která se staví mezi toho člověka a pacienta, zaplať pámbu, ale ano. Musí tam být někdo, kdo to dá pak všechno dohromady, udělá tu velkou syntézu a pokusí se vlastně vidět toho člověka prostřednictvím všech těchto věcí, včetně teda tý jeho duše a jeho těla. A psychika ten... má velký vliv, ne? No, neskutečný. Neskutečný? Dneska jsou obory jako třeba psychoonkologie a specializované pracoviště. Víme, že třeba lidi s určitým typem reaktivity psychický mají mnohem větší, dejme tomu takový závažný psychický traumata, který nespracuje ten člověk, no tak mnohem častěji vedou k vzniku, nebo častěji se u těch lidí objevují nádorová. Ale já už to používám taky, já jsem naštvaný, jak si říkám, nebuď budeš nemocnej. Přesně tak, ano. A hned se rozveselím, povinně. Přesně tak, no. Není to to pravý, no, ale říkám si, tak ne, je to. To přesně tak funguje. A tam vlastně jde o to, že vlastně my se musíme, imunologie vlastně dneska je klasický vnitřní lékařství a to vlastně mizí. Já mám například jednoho kolegu, který dělal primáře v jednom okresním městě ve Středočeském kraji a předtím dělal se mnou na klinice a ten teď v důchodu pracuje v malém městě, dělá internistu a internista nám v menším městě, klasický, tak dělá hypertenze, diabetes, takže on změří tlak, koukne se, jaký má ten pacient cukr. A je tam od ledna a on mi říkal, že vlastně od toho ledna, jak mu ti pacienti procházeli, tak zjistil už 15 skutečně velmi závažných krevních a imunologických onemocnění, protože on ty lidi poslouchá, je zvyklý s nima hovořit, ale ty lidi ty problémy říkali i těm kolegům předtím. Jenže jim stačilo prostě, že mají vyšší tlak, nebo že mají normální tlak a že mají normální hladinu cukru a naskladanou. Řízeno. Jo, ale to si myslím, že takhle přesně diskreditovaný to vnitřní lékařství, že tak by to vypadat nemělo. No nemělo, ale tak ono je to takový svět, kde se pořád řeší málo doktorů, hodně doktorů, málo peněz, hodně peněz, tak je to takový doktoru, hektický svět. Doktorů je málo, sester je málo u nás. U nás. No, protože vyháníme de facto, vyháníme mladý lékaře, protože mladý lékař, pokud nesežene grant, tak do těch 5 let po promoci, mezi 25 a 30 lety, tak pracuje vlastně za osminu platu, čili on tam musí být 8 hodin, ale má zaplacenou hodinu. Aha. Sloužit se smí v současné době jednou za 10 dní, takže službama to taky nedožene. No a aby žil ze 7 000 v tomhle věku, kdy... No to už by bylo spíš na studium, jak vůbec přežít. No právě. No a starší doktoři, spousta lékařů odešla loni, kdy teda se řeklo, že musí být povinný elektronický recept. A my jsme samozřejmě z rohu do rohu. Ve všech zemích Evropské unie ten elektronický recept je doporučený a ekonomicky zvýhodněný, ale i v těch nejelektronizovanějších státech, jako je třeba Dánsko, Estonsko, tak se stejně 15-20% receptů píše v ruce. Ale v určitých situacích to ani jinak nejde. Ale u nás hrozila pokuta 2 miliony. Jo, že všechno musí být ano, že všechno musí být, až teda pan prezident potom podepsal v polovině února, že teda ty 2 miliony už nehrozí až do 1. ledna 2019. To nikdo neví, jak to bude. A do toho jsem četl, že to se odloží možná. Já myslím, že to tak dopadne, ale bohužel v té době odešla spousta lékařů v důchodovém věku, že se vyděsili z těch elektronických... Pracovali ještě, no spíš z toho vydírání těma 2 milionama, že jo? Protože napsal recept a cítit se jak zločinec, že jo? Jo, že tam přijedu, to jste napsal vy? No. Tak 2 mega, hele. Přesně. Protože přesně povinně tak, je to elektronický. Čili potom je logický, že řada těch lékařů odchází, že jo? A zejména těch mladých, protože... Třeba... A oni jdou na západ?
většinou do Evropské unie na západ. Jo. Na některých fakultách dokonce až 80% lidí po promoci rovnou odchází do zemí Evropské unie. No jo. No tak bude, tak oni jdou tam, kde se budou mít jako samozřejmě dobře. Dostanou samozřejmě mnohem menší plat tam taky, než lékař po atestaci, ale tamnější. Čili oni dostanou normální plat, který vlastně... A je to smutný. A ještě mě řekněte třeba takový ty běžné věci, to má vliv taky takový luxování, domácí zvířata, jak jste zmiňoval. No, tak... Domácí zvířata určitě mají pozitivní, zejména u těch malých dětí. Jo. Čili pro děti je dobrý, no, aby byly luxování a takový. Ne, ale i z psychologického hlediska, že ze všech těch hledisek. No ale tohle to, jak jsou dneska ty přípravky různý na čištění, desinfekční, že jo? No já si myslím, že to nemá přehánět. Že jo? Nemá. No. To doma vyřídím tohle. A lidi jsme se mohli udělat pěkný bakteriologický Vánoce, že jo? Ne, tak jako... Oslavit to s bacilama ne, prostě. To bych nechtěl, aby vyznělo obráceně. Samozřejmě existují evidentní patogeny, kterým by se měl člověk bránit. Vyvarovat. No to jo, no. Neměl by člověk, když má kašel, prskat to do svého okolí, že jo, prostě, a použít kapesník a prostě klasický běžný normální opatření hygieny. Takovej typ, když má někdo chřipku, co mám udělat, abych ji nedostal? To už je stejně pozdě, ne, když to zjistím až po chvíli. No tak on v podstatě člověk, když je epidemie chřipky, tak buď je možnost, teda se nabízí očkování, tam já si nejsem zcela jistý, jestli u některých pacientů to je nejvhodnější, jinak existuje preparát Tamiflu, který jedno, to je švýcarský preparát. Pozor, ale jestli byla ta aféra, když si, že to je ptačí chřipka, nebo co z toho Tamiflu, ne? Ne, to bylo právě proti té ptačí. Jo, to bylo chřipce, proti ptačí chřipce. On působí prostě na všechny chřipkový viry. Na mě nenarozkohout na hlavě. Ať je to H5N5, to je ta, nebo ta španělská chřipka, nebo na všechno. A takže si mám vzít tabletu, myslíte? Ne, takhle ne, ale u lidí, kteří mají porušenou imunitu. No, ale já myslím, že vám přijde domů. Zas tam se dějou věci. No a to je vlastně ta mitochondrie. Čili ona má vlastnosti, i DNA má typickou pro bakteriální buňky. Čili to je vlastně, to jsou bakterie, které žijou v našich buňkách a ty jsou nám prospěšní. A tam právě ten koenzym Q10 vevnitř, v těch mitochondriích, on tam vleze přes buňku a vleze přes membránu té mitochondrie a zlepšuje uvolňování vlastně energie ze zdrojů. A to jsou tablety? To jsou kapsle. Takový, kapsle, no. Sám kapsle, teď si to budu představovat, jak on se tam dere. No, dere se do každý. Tajle ke kamarádce, bakterii. No, ale musíme si představit, že teda tím můžeme popohnat i ty bakterie v těle, ty klasický, ty samostatné. Protože my vlastně parazitujeme svým způsobem na takzvaném mikrobiomu lidského těla. My v sobě máme 10x víc bakterií na sliznicích, střeva, plic, močových cest, než máme vlastních buněk. Mám v sobě jakýsi bakterium. Smeťák takový. No, to není smeťák, tam je přesný řád v tom. Jo. Protože a takže, když to popisujete. Oni v podstatě ty bakterie tam vydrží jenom takový, který se dokážou vázat s našima buňkama. Aha, jo, že se jako shodnou. Ty ostatní prostě vyženeme. Aspoň z organismu zdravého člověka, že jo. No ale tak to je ohromný dobrodružství, jak jste to popsal. Já začínám k tomu tělu mít ohromnou úctu. Ale pořád musí člověk vidět hlavně toho celého člověka, brát to prostě v souvislosti. Já teda recykluju ty tébichy. Jaký tébichy? No já myslím jakoby ten trůz. Od těch slepic? Ano, to je ideální hnojivo na zahrádku. A proč tomu říkáte tébichy? Nevím, tak to říkala prababička. Téby? Ano, jako koberec. No, to je koberec. Teď jsem znejistil, jsem si říkal, já myslel, že to je koberec, a ono je to slepičí ovno, nebo? Ano. Ona tomu říkala téby. No, oni vytvářejí takový no, téby z toho. Ano. No, to je hrozný a teď se v tom rozjede, no a úplně. Já slepice nemusím, oni jsou takový i pohybově divný. Tyhle vaše jsou zvláštní, ale oni jak mají furt takový to... Vypadá, že někde je nějaký malé. Pozor. To znervozňuje, no. Wow, co je? Wow. Něčím je to panický zvíře, no. Ona zve, sama neví proč. A co vajíčko, to ale máte rád? No, mám rád. No jasně. Vajíčka mám velmi rád. Ohromně. A já vždycky, když jim vajíčka, tak nemyslím na slepice.
Já to beru, že jsem je dostal od manželky nebo tak. Ale co bylo dřív? Slepice nebo vajíce? Já vím, no to je příslovečná otázka, na tu vám zatím odpověď nedám, ale tohle je taky dobrý, protože si myslím, že to je pokrok. Pojízdnej kurník to tu ještě nebylo. A budka na špačky taky. Akorát se obávám, kdyby to bylo každých 500 metrů, tak to bude vypadat, že je takový kuřácký město. Jako. A když říkáte, že by tam byly ještě nějaký čidla, tak to by svítilo třeba. Ne, ty čidla jsou čistě pro nás, aby jsme prostě, aby se nestalo, že ten popelník se někdy přeplní. Jo? My prostě nesmíme dostat toho, že se to přeplní a lidi to nebudou mít kam házet. Takže nám zahlásí, jsem plný, my ho budeme vybrat a pak se budeme zabývat recyklací těch vajíček. Recyklací? Uh-huh. Jak chcete vajíčka recyklovat? No to vám nemůžu říct. To. Aha. To jste dělal taky. To. Jo, že si to děláte znovu cigára? Ah, cigára, ne. Něco prospěšného. A jsem takhle kdysi recykloval chvílema. Takhle já jsem spíš docyklovával. Tak záleží, kdo to bude vybírat. Tohle ještě takhle Ten je pěkný, no. Je fakt, že můžeme použít lidi, kteří by se ještě zarecyklovali rádi, no. Jo. Když jim dáme nějakou poukázku do Hermesa třeba za to, tak budou mít i narecyklováno.